Nás u dalšího výkladu, milí blíženci, a spolu se podíváme, co vás v červnu čeká. Tak jo, jdeme na to. Vyznat se ve svých emocích. Budete hodně emocionálně přetížený. U některých z vás to může vést až do takové jakoby vnitřní až prázdnoty. No. Jsou věci, které jste dělali pořád pro někoho, a jsou věci, které už chcete dělat jenom pro sebe. A ten pocit, že všechno jste dělali ve jménu lásky, všeho. Všechno. Jste nějaký jste obětovali. Kdo až to tak může být, že jste obětovali sami sebe, abyste byli s někým ve svém životě. Neberte to tak, že jste se obětovali. A pokud to tak opravdu máte, tak láska není oběť. Můžete se obětovat pro někoho, kdo vás nechce. Pak už je to třeba hypoteticky nějaká oběť. Ale není oběť jako oběť. A to už bychom v kajtách zacházeli příliš daleko. Dáváte si na čas a dostáváte se ze svých starých zranění. Pro někoho je to ale určitá transformace. Transformace, vývoj. Pustí všechno staré, aby bylo něco nové. Proč ne? Když tam už to nefungovalo roky. A nikdy to tam nefungovalo. Informace pro jednoho z vás, až takhle. Berete život do svých rukou. Všechno, co máte spojení s láskou. Všechno, co je pro vás důležité. Všechny vaše osobní hodnoty. Vše, v čem všem vidíte vy osobní hodnoty. To se nikdy nebudete chtít v životě vzdát. A to více lidem budete ukazovat. Ať se to tím lidem líbí, anebo nelíbí. Protože je to něco, z čeho vy neuhnete. Pardon. Vaše životní cesta. A vy nemáte v úmyslu před nějakýma věcmi utíkat. Vy jenom odcházíte z určitých životních situací a od určitých lidí. Není v tom nic víc a nebude to pro vás v tom nic míň. Někdy můžou mít ještě takový jakoby pocit, že byli k tomu donucený, dohnání. Ještě, že je to něco proti svý vůli. Ale i ti z vás dojdou v tomto měsíci k tomu, že budete se zbavovat spoustu iluzí. Spoustu iluzí už jste se zbavili, což je úžasný, je to super. Propusťte ještě to poslední. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.